Já vás vítám u dnešního videa. Byla jsem u Benta, máme tady vlogisek. Čištění jsem bohužel nenatáčela. Natáčela jsem akorát taky, že mě natáčela kamarádka. Neboli moje vlastní kameramanka. A ano, dneska jsem s tebou musela mít tu šírku, protože Bento se rozhodl, že nebude spolupracovat. Vyhazoval mi, málem jsem to neusadila. A prostě vůbec se mu nechtělo. Nevím, jestli tam pak kamarádka natáčela, ale tu šírku jsme vlastně ztratili. Takže kdyby někdy byl tady na té louce, tak můžete ji najít a donést s námi. Takže tu šírku se nám úspěšně podařila ztratit. Byla bych moc ráda, kdybyste mi začali odebírat na tomto kanále a chtěla bych se s vámi rozloučit. Jo, a možná proběhne soutěž jedna. Ale to si budeme v dalším videu. Vás napnem. Tak, a tady je ten moment, kdy já jsem po něm chtěla, aby ještě sválil, a on prostě řekl, že ne. To nebude. Podařilo se mi ho dostat jenom do klusu vlastně. Samozřejmě já se nikdy jakoby přes nesouhlas koně nejdu. Ale tady to bylo prostě to, tam byl vyložený úsek, kde se seknul a nešel. Takže to bylo potřeba. Já se s vámi lidičky rozloučím. Prosím, odebírejte. A do dalšího videa. Ahoj! Odebírejte mě, prosím. Budu moc ráda za lajky, komentáře i odběry. Tak bye! Do dalšího videa.